Výplata je jedinečná funkce na Betfair, která vám dává více kontroly nad vašimi uzavřenými sázkami. Tradičně, jakmile je sázka vložena, běží po celou dobu události. S funkcí výplata si můžete vzít zaručený zisk nebo snížit ztrátu pouhým kliknutím na tlačítko. Podívejme se, jak výplata funguje v tomto zápase Manchester United versus Arsenal. Funkce výplata je dostupná v jakékoliv sázkové příležitosti, kde je ikona výplata zobrazena. Myslíme si, že Manchester United vyhraje tento zápas, takže je podpoříme vkladem 40 euro s kurzem 2,4 v sázkové příležitosti kurzy na zápas. Zápas začal a Manchester United hraje dobře a sázky se trochu změnily v jejich prospěch. Při pohledu na sázkovou příležitost během hry můžeme vidět, že si můžeme vzít 42,10 euro, pokud nyní použijeme funkci výplata. Ta nám tak dá zaručený zisk 2,10 euro. V této situaci jsme stále přesvědčeni, že Manchester United vyhraje tento zápas, takže počkáme, jak se zápas vyvine. Při pohledu zpět na zápas otevřel Manchester United skóre vedoucím gólem, což snížilo jejich kurz na 1,82. V této fázi nám výplata zobrazuje, že si můžeme vzít 52,12 euro. Avšak Arsenal měl několik dobrých šancí a jeví se jako hrozící. V důsledku toho si vezmeme zaručený zisk 12,12 euro a tím skončíme. Funkce výplata není omezena tím, že si vezmete zisk. Můžete také snížit vaši ztrátu. Kromě toho můžeme použít výplatu na Betfair Mobile. Řekněme, že Arsenal získal rychlé vedení, což zvedne kurzy na Manchester United. Výplata nám říká, že si můžeme vzít 24 euro, což znamená, že než ztratit celou sázku 40 euro, můžeme ukončit tuto sázku a minimalizovat naši ztrátu na 16 euro. Výplata vám umožňuje zajistit zisky a snížit ztrátu kliknutím na tlačítko. To může být obzvlášť užitečné, pokud řídíte více sázek na stejné sázkové příležitosti. Děkujeme za shlédnutí tohoto videa o funkci výplata. Podívejte se na naše další videa, abyste zjistili co nejvíce o Betfair.